většinou volení a podržíš venkovní rukou, tak ty mu to zase všechno pustíš, aby jí zase nic nebylo. A pak zase horko těžko to dobýváš něho, jo? Tak a na to jdeme si rozdílnou chcení. Mě už teď bolí ruka. To se pak neukládá, nebo co? Ne, to tomu se jde. Mm-hmm.